Ahoj děti, jsme na straně nadepsané čtyři, plný kruh a tuto stranu dokončíme čtvrtým cvičením. Otevírám, přečtěte zadání, prosím. Tak jak pak jste to přečetli? Napiš, ale co? Na téhle stránce jsme se Zaobírali odčítáním a tomuhle jsme říkali bez nebo také mínus. Takže napiš bez, napiš mínus. Tak pojďme, nevypadá to nijak složitě, aby nám Matýsek představil, jak se takové bez nebo mínus píše. Je to vodorovná čárka zleva doprava. No a my budeme trénovat buď na Tečkovaných čárkách, které budeme obtahovat vždy zleva doprava. No a nebo potom spojování teček. To už jsme také dělali. No a když si to takhle pěkně připravíme, tak to vyzkoušíme úplně samostatně do těch rámečků. Tak pojďme na to tohle by jako ukázka stačilo. Tak, pojďme na to. No, neuspěchat. Nejdříve ostrá tuška máte. Výborně. Sedíte. Ono to vypadá lehce. Tohle to psaní mínus. Ale když nebudeme sedět rovně opřené nohy, ruka, která píše, drží ve třech prstech tušku a ta, která nepíše, je pod psaním. Tak, jdeme na to, zleva doprava. takhle si to několikrát objedu, no a teďka jdu na, na tečkovaný, tak, zleva do prava, juj, to jedu nějako pomalu a mně se to tam vlní, tak, tak, no ono to není jednoduché, jedna čárka, no a aby byla kousek rovná, tohle to je skoro vlnavka, negumujte. Tak, a vždycky se dívejte, kam chcete dojet. Tak, a samostatně. Jo, no, tam jsem šel nahoru. Na konci té ča... no tohle vůbec není dobrý. Tak, zase, na konci to vždycky zvednu. No, tak, že by se mi moc da dařilo, jednoduchá čárka, moc ne, tak přeju vám, aby vám se dařilo daleko lépe.